Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. V hebrejské knize mrtvých je popsáno putování duše mezi životy a její konečný návrat ke stvořiteli všeho míra. Je to strhující vyprávění o zkouškách, strastech, obětech a lásce, jež ukazuje cestu k osvobození duše z koloběhu životů. Každý zná příběh o národu, jež byl zotročen a později zázračně osvobozen, aby po krutém strádání na poušti překročil řeku a usadil se v zaslíbené zemi. Hebrejská kniha mrtvých přibližuje židovské náboženství z jeho méně známé stránky. Takto zní část úvodu k hebrejské knize mrtvých. Toto téma jsme otevřeli před týdnem kolem svátku dušiček zcela záměrně. Mnoho lidí se letos posledními věcmi člověka asi zabývalo častěji než jen v tento dušičkový čas. Mluvili jsme o tom, jak byla smrt pojímána v různých kulturách, i o zkušenostech popsaných starými Egypťany, Toltéky, Germány, Kelty, Tibetany, ale třeba také starými Řeky. Jejichž ideje jsou považovány za jeden ze základních stavebních kamenů západní civilizace. Dnes budeme pokračovat a popovídáme si třeba o tom, do jakých dalších sfér zasahovaly legendy shromážděné v textech, které často známe jako knihy mrtvých. Milí posluchači, i dnes si budu povídat s Jiřím Kuchařem, spisovatelem, publicistou, vydavatelem a jedním z našich největších znalců alternativní medicíny. Mimochodem vydavatelem také časopisu Regenerace. Jiří Kuchaři, buď vítán. Tak, milí posluchači, nebojte se, jsem úplně normální přes to všechno. Jiří, když jsem od Holgera Kalvajta četla o jeho síni padlých Valhale, o poslání Valkýr, tak jsem si říkala, když na základě tohoto severského eposu Eda sepsal germánskou knihu mrtvých, tak jestli nebyla třeba inspirací právě nejen dalších skandinávských legend, ale třeba také Richarda Wagnera. No to v každém případě. Richard Wagner, to je, já jsem z Vlašimi a u Vlašimi je samozřejmě Blaník a je tam zámek, je tam vesnice nebo městys, které se jmenuje Pravonín a tam je zámek, dneska už teda poloruina, kde Richard Wagner pobýval v létě. On tam měl lásky, dokonce dvojčata a z toho zámku je úžasný výhled na Blaník. A to myslím, že musela být pro něj úžasná inspirace pro Parsifala. Wagner to je jenom mytologie. Já jsem strávil týden v Bayreuthu, abych pochopil prostě ten fenomén toho města, toho všeho, co se kolem Wagnera odehrává. A aby samozřejmě mě došlo, proč on tak měl rád toho svého zetě, toho Houstona Stuarta Chamberlaina a co Chamberlain znamenal pro NSDAP a vlastně pro Hitlera, pro Goebbelse osobně. To celá, a to byl můj cíl, proč jsem se zabýval Hitlerovou sbírkou v Čechách. Přijít na to, jak tenhle ten mýtus, jak tahle tam prostě mytologie, jak umění, jak tohleto, co se udělá do 3D, jak se může stát součástí budování státu, jako tomu bylo v Třetí říši. Já vůbec nejsem obdivovatel Třetí říše, to samozřejmě si všechny tyhle ty věci, které to sebou neslo, uvědomuju. Ale my musíme vidět, že tady v 30. letech žasnul celý svět, co se tam děje, jak to bylo možné. Mě fascinovalo, že sochaři, jako byl třeba Arno Brecker, který už byl etablovaný ve Francii, se vrátil zpátky do Německa. To znamená, oni se vraceli zpátky k mýtu, k mytologii, ke kořenům. A Wagner, no ten k tomu patří jak nikdo jiný, ale na Wagnerovi je strašně zajímavá věc a je to podobně s ním jako s Nietzschem. Wagnera úplně stejně, a Nietzscheho taky, obdivovali Adolf Hitler i Rudolf Steiner. A to jsou lidi z úplně opačných pólů a přesto ten Wagner pro ně byl tak silný motiv. No a ty, Martino, zpíváš, tak já si dovolím se tebe zeptat, vysvětli mi to. Co tebe fascinuje Wagnerovi? Tak jednak způsob jeho kompozice. Ano.
Na druhou stranu musím říct, že ta kompozice má také dvě stránky, protože o tom asi platí poměrně pregnantně ona anekdota. Přišel jsem na 8 hodinu do divadla na Wagnera, poslouchal jsem 5 hodin a bylo 9:30, ano, protože ne každý to zvládne, ale pravdou je, že jeho naprosté pohroužení do filozofie se promítá do hudby tak, jako u žádného jiného skladatele. A dokonce musím říct, že navzdory tomu, že já se opeře věnuji, tak mě k Wagnerovi přivedl můj muž, ale toho k Wagnerovi přivedl Arthur Schopenhauer. No to znamená, že čistě přes hlavu. K Wagnerovi nedojdete poslechem, srdcem, citem. K Wagnerovi se musí přijít přes hlavu. To je pro mě jako velmi zvláštní. A víš, kdo mě přivedl k Richardu Wagnerovi? Já? Ne. Miloš Kopecký. Když jsem se přistěhoval na Staré Město, tak jsme dělali knihu Miloš Kopecký Já začal vznikat. A bylo to v roce 93 a v roce 95, když už on, že jako jí napíše, což skutečně z určité části udělal, tak jsem k němu velice často chodil do Dušní ulice, mě fascinoval ten byt a seděli jsme tam v obýváku a on mě jako vyprávěl svůj život i takové věci, které myslím normálně neříkal a já je taky nevyprávím. A poslouchali jsme spolu Wagnera. To byl jeho miláček. Musím říct, že jsem si potom koupil 2 CDčka a že jsem na to neměl sílu. Mě baví ten fenomén Parsifala, že znám všechny prostě možné texty, které o tom vyšly. Wolfram z Eschenbachu a tyhle ty prostě kluky Minnesängery, ale Parsifal v podání Richarda Wagnera, to jsou pro mě hřebíky do hlavy. A hřebíky do hlavy je i Germánská kniha mrtvých. Ale když se podíváš na 3 vrstvy nebo lidský mikrokosmos a božský makrokosmos, v pojetí Germánů, tak zjistíš, že to jsou identické věci. A teď si vzpomeň na Rudolfa Steinera a na jeho pojetí. Tělo fyzické se vším tím, co tam patří, duše a duch. A oni tomu říkali Midgard, příroda, tělo. Hel, duše, myšlení a cítění. Asgard, duch, vše jednota. To je ten duát. To je prostě jenom jiný název pro egyptský duát. Ale nemysleme si, že na to Germáni přišli, že jim to tam někdo z Egypta jel vyprávět. To byla jejich duchovní zkušenost tohleto. Jaký je vlastně tedy rozdíl třeba, když tyto knihy vzešly z pera Holgera Kalvaita, obě, ať už keltská nebo germánská. Ano. Netvrdím, že je napsal, protože on samozřejmě čerpal tedy v jednom případě z Edy, v druhém případě, jak si říkal, z irských hmotných památek. Ano. Tak jaký je tedy rozdíl vlastně mezi germánskou knihou mrtvých a keltskou knihou mrtvých? První věc, kterou mě Holger ukázal tam u nich ve Schwarzwaldu, byly šance. Tady u nás několik těch útvarů zemních, které jsou šance, máme taky třeba jedny šance jsou u Osova na Berounsku. To jsou útvary, kterým se říká švédské šance, i když to se Švédama nemá nic společného. A jsou to takové dlouhé obdélníky většinou nebo čtverce, mají pokraj násep, třeba vysoký 1,5 až 2 metry. A uvnitř těch šancí se Keltové nabíjeli. Doslova nabíjeli, scházeli se tam nazí muži a ženy a odtud potom šli do boje. Když na to Římani přišli, že oni mají v sobě, říkali tomu, keltská zuřivost, tak je nechali vyběsnit a večer je pak pobili, když to z nich přišlo ven. Ale to Keltům vůbec nevadilo.
Holger říkal, že tam bylo dokonce u nich, pojďme udělat malou válku, abychom mohli zemřít. Oni považovali tenhle ten život náš za něco, jako přívažek. Myslím si, že tohleto Germánům vlastní nebylo a že oni tou smrtí chtěli poznat smysl života. Ale těžko si můžeme vybavit, jak tohleto mohlo fungovat u lidí, kteří žili v takové divočině a v takových podmínkách, jako právě Germáni. My, když říkáme Keltové, máme představu, kde všude žili Keltové. Keltové žili od Balkánu až po severní Německo, od Ukrajiny až po Španělsko. Keltové byli vlastně úplně všude. Mluvili jazyky tak, že si mezi sebou nerozuměli. Můžeme říkat, že to byli něco jako indiáni. Já sám jsem úžas, když jsem si uvědomil rozsah keltského území. U Germánů šlo jenom o část. To znamená, když mluvíme o keltské knize mrtvých, tak jsou to vlastně asi správnější, když by to tak jako podivně znělo, by bylo irská kniha mrtvých. To je jeden z výkladů. Pak ovšem jsou nesmírně zajímavé paměti Cezarovi a jeho zápisky o válce galské, který, nevím, jestli tohleto Holger do toho taky zohlednil, ale Cezar to popisuje jako naprosto pragmatický prostě Říman, jako naprosto něco neuvěřitelného, jejich schopnosti a jejich naprosto minimální strach ze smrti. Dokonce i o té zuřivosti píše, je to úžasná četba. Takže už jenom v tomhletom rozsahu a v té tradici se tyhle ty dvě knihy Kalawaitovy liší. Jinak ten princip nebo to, o co jde, ten nestrach ze smrti, ten je podobný. Ale u Germánů jsem nenarazil na to, jako pojďme udělat malou válku, abychom mohli zemřít. Když říkáš, jak velmi se od sebe liší germánská a keltská kniha, co teprve potom tibetská kniha mrtvých, kterou u nás zná asi víc lidí než třeba tu germánskou nebo keltskou, a to je kniha o tom buddhistickém výkladu umírání a vyvanutí. Tady na začátku egyptské knihy mrtvých jsem čet ten kousek, ten úryvek jedné z kapitol. Ano, kdyby posluchači nevěděli, co jsou to za zvuky, tak listujeme knihama mrtvých. Ještě jednou to přečtu. To, co se rychle zavřelo, se opět otevírá a ten, kdo ležel mrtev, opět povstává. Stejně jako v Tibetu, tak i v Egyptě se jednalo o reinkarnaci. To znamená, to samé ovšem bylo u Májů. To je naprosto jako neznámá záležitost. To znamená, ten princip byl zařídit dobrou reinkarnaci. Stejně jako tibetská kniha mrtvých, tak i egyptská jsou průvodci. Průvodci duše, jak to vypadá v zásvětí, jak to vypadá v Tibetané, tomu říkali bardo, a Egypťané bezbřehá záře, jak vypadají ty přechody, ty přechodové stavy. Snažil jsem se to popsat v knize Ayahuasca a neptanec bohy, to byla moje zkušenost a teprve po téhleté zkušenosti jsem mohl nahlédnout do toho, jaké asi byly tibetské a egyptské představy a jaké s tím byly zkušenosti. Ale teprve absolutně se mi to otevřelo na Jukatánu a tam mi došlo, že to byla opravdu zkušenost. Bylo to při naší druhé návštěvě Mexika, v roce 2008, kdy jsme... Moje metoda je taková, že když někam jedu, tak většinou studuju věci, které se tam odehrávaly až na místě.
Takže třeba bylo pro mě překvapení, když jsem na kostele v Čičikastenangu čet, že tam našli popolvuch. A stejně tak jsem nevěděl, že v Co to je? Promiň. Popolvuch? Ano. No ten vlastně jeden jako ze starých zápisů majských o tom, jak vzniknul svět. Dvojčata, která stála na počátku světa, to bychom tady, Martino, byli do Vánoc. Popolvuch, prostě kniha o stvoření světa v podání starých Majů. Mimochodem, Čičikastenango je v Guatemale jedna z oblastí, kde dodnes se dělají rituály, dodnes se mluví starým dialektem a kde do dneska ti nedovolí Májové, aby si fotila, podobně jako v Chiapasu La Candonci. A to mi došlo v Čičikastenangu a v Guatemale, že ta zkušenost jejich byla naprosto jasná. Už rok předtím jsem viděl tohleto na Jukatánu, třeba v takovém pralesním klášteře, který se jmenuje Ekbalam, kde jsem poslouchal výklad průvodců v Američanům. A on jim to líčil tak, jak to prostě Američani chtějí slyšet. Tak jsem za ním šel a říkám, prosím vás, já jsem vás tady poslouchal, jako ten váš anglický výklad, jako výborný. Tam totiž stojí nahoře, ve třetím patře, na tom lintelu, na tom překladu, stojí anděl. Doopravdy postava s křídlama, prostě anděl. To není potřeba nikomu vykládat, ani Čechovi, ani Španělům, ani Američanům. Ale zvláštní je ta postava, která je na druhé straně. To je taková figurka, jako by si znala starotu. A já mu říkám, a ten chlapík byl, jako evidentně to znal. Odkaď jste, já říkám, Republika Čeka, že to je jako škýz tohle. A on říkal, no samozřejmě. A kdo to je? A on říkal, to je chlapík, který dohlíží na ten rituál. On musí vidět, celou tu dobu je tady, on musí vidět, že to ten kněz dělá dobře. Ať je to socha. Říká, no jo, no to je jenom jako symbol té sochy. A ten, o co šlo při těch rituálech, já myslím, že to tam možná používají do dneška, nebo to, co jsem viděl v Čičikastenangu, nebo na Jukatánu už ne, tak, že možná přitom pijí i stejné posvátné nápoje. Ale v Izamalu jsem dostudoval ten příběh autodafé, to znamená likvidace majských rukopisů. Já jsem si myslel, že Diego de Landa, když tam přijel, že hned začal pálit. A to byl můj omyl. Landa 6 let studoval majský jazyk. Dokonce sestavil majsko-španělský slovník. A on pak musel narazit na něco, co naprosto odporovalo křesťanskému dogmatu. Protože Landa, pak byla to jeho zpráva o věcech na Jukatánu a tak, on měl do vězení, dokonce byl prostě, on byl opravdu badatel. A on je skutečně spálil až po té, co je prostudoval. Přesně. Mm-hmm. On je spálil až pak, a můj výklad je tenhle ten, že on musel narazit na důkaz, a teď znova se vrátím do Rosenthalu za Klemencem, Blumenthalu za Klemencem Kubim, když mě vyprávěl, když připravoval knihu Žijící Buddha a film, už byl hotový, kniha byla hotová, ten film, oboje tady vyšlo, tak mi říkal takové věci s takovou jako samozřejmostí asi půl hodiny. A já jsem ho poslouchal, on to říkal tak, jako kdyby třeba vyprávěl, jak včera šel po Václaváku. A mluvil přitom o minulých životech. A já mu říkám na konci, prosím tě, odkud to máš tohleto? A on byl jako úžas, že jsem se zeptal takhle a pak mi pustil, zkrátím to, pustil mi píseň, kterou někdo, kterýž než zemřel, tak, že ji budou zpívat na tom místě, kde se narodí, kde se narodí a tak. A ono tak skutečně to bylo. A podle mě musel Diego de Landa narazit na něco podobného, to znamená
To říká Majská kniha mrtvých. Kněží byli schopni sledovat odchod duše a její putování až do dalšího těla. A jestliže na tohleto on jako na důkaz tohohle, jestli je narazil, tak samozřejmě v roce 1562, kdy ty rukopisy nechal spálit, tak už katolické dogma bylo natolik pevné a nebyl v něm prostor pro něco takového, jako je reinkarnace, že museli ze světa zmizet. Zmizeli až na tři oficiální, jeden, který se jako považuje za něj, a jeden, o kterém vlastně svět neví. Mám to prozradit, Martino, nebo nemám? No určitě. Kde jinde než tady. Když jsme dělali Majskou knihu mrtvých, tak jsem šel do Náprstkova muzea a chtěl jsem někoho, kdo by mě byl v tom nápomocen. A byl jsem víceméně jako odmítnut s tím, že Paul Arnold neznal majskou řeč a že ten jeho výklad je subjektivní. Jenže Arnold na to šel velice chytře. On byl právník, on byl předseda apelačního soudu. Promiň, já jenom připomenu, že Paul Arnold právě dal dohromady Majská kniha mrtvých. On byl sinolog, amatér, on byl japanolog, dokonce měl japonskou manželku, zemřel v Osace a znal ten Landův slovník. A on udělal srovnávací výklad, to znamená použil rukopis, to znamená pařížský kodex, použil všechny tyhle ty dostupné písemnosti a použil znalosti z čínštiny a ten jeho výklad je tam naprosto fantastický a je to skutečně jako, on sám byl překvapen, je to uzavřený reinkarnační cyklus. No tak, když si představíme, že ono se někde píše, že rukopisů dal Landa spálit 27. Ne, on měl povšude po Jukatánu, měl svoje lidi. A podle čísel, která jsou asi pravděpodobnější těch rukopisů, které vypadají jako takové jako malá leporela. Já jsem viděl faksimile drážďanského rukopisu v Guatemale, tak jich bylo asi 5000. Mimochodem písař u Majů byl na stejném společenském žebříčku jako u Egypťanů, to znamená velice vysoko, protože oni zaznamenávali pro nové generace znalosti prostě jejich předků. A ten, abych se dostal k tomu pátému majskému rukopisu, tak mě Milan Celábek napsal do Ayahuasca Neptanec Bohy předmluvu a ta předmluva je o tom, jak se dostal k majské stéle v Chichicastenangu. Tak jsem tu stélu chtěl vidět. Tehdy ještě byla ve veřejných sbírkách. Já jsem potom chtěl mu k 80. nám udělat, že spolu půjdem. Paní ředitelka s tím souhlasila, ale to už letos asi nebude. A že tu stélu jsme vynesli z těch sbírek a já jsem u ní Milana vyfotil, to by mě bavilo. Ta stéla je velice jako na naše poměry pěkná. A vyprávěl jsem tam k tomu takovou příhodu, jak Milana sledovalo STB, jak na něj dali hlášení, že jí chtěl prodat, nebyla to pravda, on jí daroval. A když jsem tam šel a vyprávěl mu to, tak mi Milan říká, zeptej se jich na pátý majský rukopis. Tak jsem se tam, Martino, zeptal na pátý majský rukopis a musím říct, že odpovědí bylo hluboké mlčení. Jako muzeálních pracovníků. Takže je to takhle. Ten rukopis se dostal, on by se, kdyby jsme byli jako podle pravdy, tak by se jmenoval buď liberecký, anebo teda pražský rukopis, nebo pražský kodex, jako je madridský, pařížský a drážďanský, tam, kde teď jsou, tak by to byl pražský kodex. A dostal se sem tak, že Španělka se vdávala za Sudeťáka. A jako součást věna byl tenhle ten kodex, který dneska teda je v Praze, není rozluštěný, myslím si, že ani nebude rozluštěný, protože někdo takový jako Paul Arnold se těžko najde a je to, myslím si, taková hezká prostě součást našich dějin.
Tak to jsem ráda, že jsi nám řekl o pátém majském rukopisu. Ne, jsi první, kde o tom mluvím, je to po právě takové době 17 let, je to, co vyšla tady Majská kniha mrtvých a nikdy předtím jsem to neříkal. Jestli to ještě bude teda někoho zajímat dneska. Jiří, já jsem se v tvém článku dočetla, že existuje také etiopská kniha mrtvých. A o té jsem dosud nikdy neslyšela. To není daleko od Egypta, tak by mě zajímalo, jestli se třeba hodně liší tato jiná africká kniha mrtvých od té egyptské. I pro mě bylo překvapením, že existuje něco, co Jaromír Kozák sestavil jako etiopskou knihu mrtvých. Ona se tak opravdu jmenuje. Etiopie je vlastně část území afrického, které souvisí s Egyptem a zároveň je úplně volné. Etiopie snad nikdy nikdo nedobyl. Pokoušel se naposled o to snad Mussolini, ale vždycky byla sama. My víme, že egyptský zemřelý člověk byl zabalen a stala se z něj mumie. Tady je řečeno toto u etiopské knihy mrtvých. My dáme zemřelým ovinem je proužky papíru, na kterých bude napsáno, co se odehrává s nimi po smrti. To znamená, v tom je to egyptské knize mrtvých velice podobné. Jenže tahle ta kniha vznikala později. A vznikala v době, kdy už Etiopie byla ovlivněná křesťanstvím. A tam byl zcela zvláštní proud křesťanský, který se jmenuje koptský. A tohleto koptské křesťanství si myslím, že je ta prapůvodní forma, která u křesťanství existovala a měla existovat. Ty mi pak připomeneš Kopty. Udělám velmi malou odbočku. Když se ptali Carl Gustava Junga po druhé světové válce, co pro něj, čím byla pro svět, podle něj, druhá světová válka klíčová, protože on podobně, jako jsem říkal, prostě řada lidí, to, co se dělo ve Třetí říši na začátku, obdivoval, i když Hitlera samotného měl svůj názor příliš mnoho pralesa, o něm řekl, ale po válce najednou nastalo něco zcela neuvěřitelného. Objevily se dvoje, na dvou různých místech dvoje apokryfní texty. V Qumránu a v Nag Hammadi. A přinesli to, co byly v nich texty, rukopisy, svitky, které museli v době, kdy vznikaly, ze světa zmizet. Zmizely tak, že byly ukryty a najednou se objevily, ale oboje během velmi krátké doby. Vznikla o tom velice zajímavá kniha jedné z Jungových řeček, Jung a rukopisy, protože on, Jung jima byl úplně posedlý, dokonce existuje Jungův kodex, což byl i koupená část z těch textů, které jeden jeho žák mu věnoval. Tam bylo řečeno to, co my jsme si, to, co potom najednou se vynořilo jako v souvislosti s Rostlinem a s Máří Magdalenou a s tímhletím, že Máří nebyla žádná prostitutka, ale že to byla, že byla hlavou učedníků. To znamená, že Ježíšův příběh se odehrával stejně, jako ho známe současně z Bible, ale že integrálně obsahoval prvky reinkarnace. To znamená to, co vlastně přinášejí ty zásadní knihy mrtvých. A takhle si myslím, že fungovala koptská církev. Na tom byla postavena, nebo z toho vychází etiopská kniha mrtvých. Proto v českém vydání jsou i Vize Panny Marie a Tajemství svatého Jana?
Ano. Rudolf Steiner k tomuhle tomu má velice jako hezký výklad, o co se vlastně jednalo v postavě takzvaného svatého Jana a autora Janova evangelia. Takže tohle je všechno integrálně v etiopské knize mrtvých. Přečtěme si malý kousek z vize Panny Marie. Ježíši můj Bože, pomoz mi. A ty, o naše paní, Pano Marie, zapřisáhni jej, aby mi pomohl svou milostí. Tohle to samozřejmě nemohla obsahovat ani tibetská, protože ta byla příliš daleko, ani egyptská, protože ta vznikala v úplně jiné době, kniha mrtvých, ani vlastně žádné jiné, protože snad kromě té zkušenosti nebo vědění o jeho existenci u irských druidů, o něm ty kultury nevěděly nebo tam nepatřil. A kde se tedy vzal tento třeba citát? Kde ho objevili? Ty jsi hovořil o kumránských svících, ale tam odtud vize Panny Marie nebudou. Kde se vzali? Ta etiopská kniha mrtvých vznikla jako samostatný text. Jako text, do kterého patří celá řada, jak bych to řekl, částí nebo kapitol. Jaromír Kozák, když to dal dohromady, tak je velice, jak bych to řekl, jasně popsal a dobře odlišil v tom, co říkají. To znamená kniha o tajemstvích nebe a země, to je první. To znamená knihy o tajemstvích nebe, jak se dostali do Evropy, kniha Henochova a potom ty všechny záležitosti mariánské. Nenapadlo tě, že je zvláštní, že Marie utíkala s malým Ježíšem do Egypta? Je to tak? No a pak samozřejmě ty další fenomény, jako ráj a peklo v etiopském pojetí a etiopský svět duchů. Znáš ještě třeba nějaké další knihy mrtvých z hlubin Afriky, které u nás třeba nevyšly? No to, existují? To takový už nejsou. Nejsou? Ne, ne. Mm-hmm. V Africe to je jediná takováhle záležitost. Řekni mi, tobě osobně, dá se to tak říct, která je ti z nějakého důvodu nejbližší z těch všech? Já jsem v Regeneraci psal o člověku jménem Trungpa. Toho bych skutečně býval rád potkal, ale on umřel na konci 80. let v Kanadě, no tak to nebyla ani, to ani jsem se nemohl ani snít o tom, že bych tam za ním mohl. A Trungpa potom s Francescou Fremantle udělali výklad, nebo jejich prostě verzi výkladu tibetské knihy mrtvých. A když zemřel můj otec, to bylo v roce 87, tak jsem tehdy měl takový překlad jako strojopis, tady koloval. A musím říct, že moc jsem nevěděl, co dělám, ale prostě šel jsem ho navštívit a v noci jsem měl dojem, že to už jako tak nebude dlouho trvat. Ráno mi to potom z nemocnice oznámili. A v noci jsem čet tuhletu tibetskou knihu mrtvých a něco jsem povídal, co jsem ani přesně nevěděl, co, jako kdybych zpíval prostě mantry, nebo já nevím, a neznal sanskrt, no, takhle asi. Takže ta klasika. Pro mě je zcela prostě jako zásadní, jsou tibetská a egyptská. Ta egyptská mi je blízká v tom, že jsem navštívil Údolí králů a že jsem tam viděl ty texty vytesané na stěnách Setiho, Seti 1, Seti 2, že jsem to zažil. Pak samozřejmě úplně jako kdybych mohl někam jezdit na dovolenou, kam bych si přál, tak bych jezdil jenom do Mexika a jenom na Yucatán, protože to je pro mě jako nepopsatelný úplně svět. Už jenom tam se odstnout a tam to cítit prostě ty vibrace. Tam to prostě je. Na Yucatánu to je. Takže tyhle ty tři, to je moje.
Jiří, ty jsi tady zmínil i islámskou knihu mrtvých, tu, že jste nevydali. Ne. A přesto jsi ji určitě studoval. Je hodně odlišná od těch ostatních, které jsme dnes zmínili? Já bych tady o islámu a islámské knize mrtvých nerad mluvil do hloubky, protože islámské pojetí posmrtného života je trošku přeci jenom jako mě takové, jak bych to řekl, jako nekonvenuje mi s tím ostatním. Ale dá se říct, že principiálně jiná není. Mě hrozně bavilo, když jsme s Milanem Celápkem a jeho školou jeli před 17 lety do Turecka, což vlastně je dneska islámský svět a dlouho byl, a byli jsme v Konii. Konia je město, které je centrum řádu tarčících dervišů. To je vlastně ta islámská mystika. To jsou ty kroužící prostě muži doteď, kteří to tam dělají pro turisty, ale oni přitom skutečně do tranzu upadají, a to, co se dělo od času prostě Rumího, Mevlany, a to, co bylo opravdu naprosto mystické. To znamená, ano, ta zkušenost, ty jejich názory jsou velmi, velmi podobné. Já si teď vzpomínám, když vyšla Egyptská kniha mrtvých, tak to bylo vlastně 2 dny potom, co udělali v New Yorku útok na dvojčata. A mě potom zvali, tak jako tady u tebe jsem byl v rádiu, pár týdnů potom, a byla neděle večer. Já tam přišel a ten redaktor tehdy mi říká, hlejte, vy nevíte, co se děje. Já jsem nevěděl, tak málo jsem sledoval, ještě donedávna jsem úplně zprávy ze světa, jsem úplně šli mimo mě, teď se jim věnuju trochu víc. A on mi říkal, Bůh začal útok na Afghánistán. Víte o tom? No nevím. A přines ta hudba, co jste přines, není trochu mimo formát, jako rádia, no byla úplně. Ale co bylo strašně na ní zajímavé, že to byla hudba na rákosové flétny, na které hrajou i dervišům a hráli i faraonům. To znamená jako stejný typ tónu, melodie, ty si to asi umíš představit, jako co to je za zvuk, který přitom se, je to celestínský zvuk, prostě nebeský, naprosto snový. Takže takhle to prostě je na světě. Na začátku jsme tady mluvili o vztahu moderní západní společnosti ke smrti. Já jsem tady citovala čínského mudrce, filozofa Konfucia, jehož slova je možné vyložit i tak, že kdo neprozkoumal řádně smrt, nemůže nic skutečného vědět ani o životě, přestože on to tedy řekl obráceně. Věříš ty osobně, že se náš vztah ke smrti bude měnit a že se vlastně musí měnit už jen z toho důvodu, který jsem teď uvedla? To já, Martino, tohle to nevím. Ale jak si parafrázovala Konfucia teďka geniálně, to vlastně, když jsem se ptal Holgera Kalvajta, když jsem úplně prvně u něj byl ve Schwarzwaldu v roce 2003, tak mu říkám, hele, a proč tady vlastně to? A on mi říká, smrtí to začíná. Tím se musí, prostě každá ezoterika začíná smrtí, tím se musíš začít zabývat, jinak se nedostaneš dál. A Konfucius, no jak jinak na to mohl jít on, to znamená klid. Jestli se to změní tady, no těžko říct, protože samozřejmě tahle ta naše kultura není jenom rozumová, ona je opravdu z obrovské části hlavně materiální. A my si představujeme, že něco, když je něco okultní, že to dáme na půdu, aby jsme to věděli jenom my, a když se máme dobře, takže máme plnou ledničku. Ale třeba Athos. My jsme vzpomínali s Tomášem, tvým manželem, na Athos, na Mnišskou republiku a na odchod tamních mnichů ze světa.
ten neuvěřitelně prostě elegantní způsob, kdy se nedrželi života dokonce za každou cenu, ale nechali se odvést do jeskyně a tam jednou za týden přijel mnich s bochníkem chleba, velkým džbánem vody. Položil ho na domluvené místo. A když ho tam příště našel, tak přijel oslík s márami. A tohleto vyvanutí, to je, myslím, proto třeba egyptští faraonové vůbec neměli strach z umírání, že přijdou o to obrovské, prostě o to bohatství, o ten majetek, který měli. Všimli jsme si, že se nedochovaly skoro vůbec žádné paláce, že zůstaly jenom ty náboženské stavby. No, protože oni bydleli v dřevěných domech. Oni si nepotřebovali vlastní domy, vlastní domovy dělat navždy, protože, jak říkal Cheronimo, to všechno zanikne. Ale drželi se toho, co zůstane. A to bylo tohleto. Takže já nevím, jestli na to odpovídám úplně přesně, co se ptáš. Naše kultura, jestli morové rány, vlastně vždycky se všechno vzpamatovalo. Takže po téhleté zase to vzpamatuje a ty koleje budou úplně stejné. Svět jednou zanikne, to už tušíme, kdy to bude, těžko říct. No a pak na Alfa Centauri třeba, ne? Jiří, když si povídáme dnes tak trochu mysteriózně a mysticky, jak na tebe ve světle všech těch myšlenek o něch knih smrti, které jsme zmínili, působí náš svátek dušičky? Já jsem se kamarádil, když ještě žili oba, teďka už je jenom živá hrobnice, s hrobníkama spíšel. A oni mi říkali, když jsem se prvně s nima viděl, tak to už je tam asi 20 let, tak mi říkají, a ty jsi někdy byl podívat na hřbitově na dušičky? A já jsem jim říkal, no to jsem nebyl. To jsem vlastně nebyl, jenom s babičkou jsme tam vždycky chodili a to bylo ve dne, ale večer nikdy. A oni mi říkali, hele, víš co, běž se někdy podívat tady v Pišelích, když hoří ty svíčky a tady odtaď jsou z Lorety krásně vidět ty okolní hřbitovy. A když bude dobře vidět, to budeš koukat. Tak jsem tam zašel a najednou jsem si uvědomil, tak tohleto, to je to dušičkové prostě poselství, tak jsem ho prožil na tom hřbitově a to mě dojalo, teda úplně dojalo, ale mě, jak posluchači možná slyšeli, dojme lecos, takže to nemusí být tak horký. Jiří, navzdory tomu, co všechno jsme tady dnes řekli, tak když si vlastně přeložím do naší dnešní řeči to, co vyznívá ze všech těch knih mrtvých, tak je markantní, že bychom měli být se smrtí, tak trochu více družnější. Možná, když bych použila, neřeknu to asi přesně, ale i slova Františka z Assisi, sestřička bolest, přítelkyně smrt. Ale přesto, když toto člověk řekne, tak si řekne, abych něco nepřivolal. Myslíš si, že je to v naší současné moci, při tom, jak si v této společnosti vedem, ať už po materiální, tak po duchovní úrovni, že jsme schopni smrt trochu přijmout smířeněji? No, tak já myslím, že nám hlavně nic jiného nezbyde. No zatím vzdorujeme poměrně, aspoň si myslíme, že úspěšně. No tak vzdorujme, ale takhle to je. A my bychom hlavně měli se snažit pochopit, proč tenhle ten cyklus takhle vůbec je. Jak je to možný, že se narodíme, někdo si vzpomíná na scény, někdo ne. Já jsem do té knihy Léčitele, jasnovidci a mágové, co snad někdy vznikne, tak jsem
napsal na začátku, jak jsem si pamatoval první moje vzpomínky, když jsem byl klouček. Když mi byly 2 roky, já jsem klečel u takového haldy popela, u takové dependance zbrojovky v Načeraci, myslím vlašimské zbrojovky, strašný smrad z toho popela. Já jsem tam u toho dřepil na bobku asi a říkal jsem si, co tady dělám. Pak jsem viděl několikrát, to už bylo ve Vlašimi na sídlišti, takové obrovské ty mraky hrady na nebi a to mi bylo třeba 10-11 a pořád jsem to nechápal a chtěl jsem být na těch hradech. Můj pocit byl a je, že jsem, a kor teď během toho nouzového stavu, kdy jsem polovinu z něj strávil na samotě u Velkých Popovic, že jsem tady vlastně jako byl pořád. Měl jsem dojem, že jsem tady furt a že jenom takovým nějakým jako zvláštním prostě asi jsem to tak chtěl, abych si prošel tím, čím procházím teď. Když jsem se učil španělsky, tak jsem absolvoval silovou metodu kontroly mysli a tam je takový jako jeden, prostě udělej si takovou vizi, jakou budeš mít. Tak jsem si, měl jsem takovou vizi, že překročím apačský průsmyk, tam, co chodil Jeronimo, a že tam půjdu a španělsky na něj zavolám, hola, Jeronimo, jest jaký, tu amigo. A protože to, jak Jeronimo prožíval jako svůj život a všechny ty hrůzy, kterýma prošel, a to byly opravdu hrůzy, včetně toho finále a toho stěhování z Arizony na Floridu, tak on to bral naprosto, jak bych to řekl, jako řecky stoicky. A je to stav mysli, kterého bych chtěl dosáhnout tady v tomto případě. Tak to je asi můj takový pocit z toho, čím procházíme. A kam bychom měli dojít? Já to vždycky říkám našemu chlapci, když si bere roušku do školy, říkám, hochu, já jsem zažil ve svém životě všechno možný. Dvojeúhelný prázdniny celkem po 3 týdnech, ruskou okupaci, nemoci, to nepočítám tady, revoluci, ale musím říct, původně na Praze 1 to bylo úžasný, evakuaci, ale to teda, čím jako teď procházíme, na to jsem si musel opravdu 60 let počkat. Tak se raduj se z toho, že je ti teprve 10 a už to máš za sebou. Teda možná, že před sebou. Jiří, když vezmeš všechny ty knihy, dáš je nahromadu, přečteš je, působí na tebe všechny ty knihy mrtvých optimisticky? No to jsou knihy pro živé. V tom je celý ten vtip, že to jsou knihy, které jsou sestaveny a napsány proto, aby jsme nedělali zbytečné chyby. To si myslím, že je celé poselství knih mrtvých. To jsou knihy pro život. Jmenují se knihy mrtvých, protože dobře začal to Champollion. Ale stejně tak by se mohly jmenovat etiopská kniha správného života. Možná, že by to nebylo komerčně tak zajímavý, ale je to doslova tak. To samý ten Egypt. Jenom dotazy, jenom si uvědomit, na co všechno já budu soudcům muset odpovídat ne, abych nelhal. Jiří Kuchaři, já na závěr ještě zacituji Williama Shakespeara, který řekl, ze všeho divného, co jsem kdy slyšel, je nejdivnější, že se člověk bojí, ač ví, že smrt, náš nutný konec, přijde, kdy přijít má. Díky, že znám to připomněl. Tak, hoka hej. Milí posluchači, jsme moc rádi, že nás posloucháte. Na našich webových stránkách najdete všechny doposud odvysílané díly, jejich přepisy, ale také autorské glosy a komentáře. Pořady můžete poslouchat také na Facebooku či YouTube. Zároveň vám děkujeme za vaši finanční podporu. A vy, kdo ji zvažujete, tak číslo účtu najdete na našich webových stránkách. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte.
Nikdo jiný to za nás neudělá.